písničkách se zpívá, že na Vánoce sníh bývá. A my na Štědrý den zase procházíme se v nečase. Soubor Čtyřlístek pokračuje v dlouholeté loutkářské tradici České Třebové. Na pohádky a další akce souboru chodí českotřebovské děti již mnoho desítek let. Z iniciativy loutkářů byla vybudována i dnešní malá scéna, která nahradila v 60. letech zbouranou scénu Úsvit. Dříve jí proto nikdo neřekl jinak než loutkárna. Mezi oblíbené pořady souboru Čtyřlístek patří mikulášské besídky. Po loňském přerušení tradice způsobené covidem a zákazem kulturních akcí si loutkáři letos připravili pohádku Puntovy Vánoce. Tak jsem se tady měla sejít s Mikulášem a on tady není. Neviděli jste ho? Ne. No, asi se opozdil. Víte, má toho letos moc. Musí rozdat velké množství dárků. Prý bylo letos hodně dětí hodných. Ale to nevadí, my se na něho počkáme. A abyste se nenudili, můžeme se zatím podívat na pohádku. Tak tiše, pohádka začíná a já zatím jdu najít Mikuláše. Pane sousede! Dobrý den, přeji. Byl jste nakupovat? Ale přinesl jsem nějaké dárky a stromeček jsem koupil. Všude je plno lidí. Myslel jsem, že bude pozdě a že paní bude hubovat. A ona tu zatím není. Chtěl jsem se zeptat, nevíte, kde jde, pane sousede? Vím. Ráno jsem ji potkal. Říkala, že se asi zdrží déle. Šla také nakupovat. To ona umí. Jak začne nakupovat, tak neví, kdy přestat. Ale vždyť jsme všichni stejní. Však jsou Vánoce. To jsou dárečky, dobré jídlo, vůně vanilky a překvapení. Tak mě napadá, pane sousede, překvapení říkáte? Co kdybych já svou paní taky překvapil? Ale to... Ryba, paničku, dobrá vánoční ryba, kapříček na modro, na černo, smažený. Pro Pětran, zapomněl jsem na kapra. Vždyť já si byl, že koupím rybu. Málem bych byl zapomněl. Však už ti paní připravila vaničku. Ještě, že jste si vzpomněl, sousedé. A to já myslím na všechno. Tak už běžte, stromeček je ozdobený. A než se paní vrátí, můžete být zpátky. Tak vám moc krát děkuju, pane sousede. Ale nemáte zač. Tady je dobro, hufička, dorty, cukrový smetana, a já se mám na to koukat, mňau, lidé si tu budou baštit a mě dají jim kousíček. Je tohle nějaká spravedlnost, mňau, Vánoce, vystrojí si Vánoce a já ubohá kočička budu čekat, co mi spadne ze stolu. Mého kapříka jsem dostal, panečku, to bude bašta. Tak dáme ho sem do vaničky. Paní ještě nepřišla, micinko. Nějak dlouho se nevrací, aby se snad za ní radíže podívat. Na mě ti nepřijde. Já jsem na strážu. Tak jen hlídej, puntíčku, hlídej. Mňau, a je
nějakou pěknou, mňau. Už dlouho jsem neokusila rybí maso. Vypadá náramně, vábně. No, ale Mytínka je vznešená kočička. Zasluhuje si to. Co pak to je, Mytínko? Mňau, koukej, Kuťo. Rybu mi pán přinesl. On ví, že kočičky ze všeho na světě nejraději rybu. Pán řekl, to máš za to, Mycínko, že jsi byla celý rok tak hodná, za kamy ležela a pěkně předla. Pes, kouzlem budíš kočka dnes. Mňau, mňau. Jeje, co se to ze mě stalo? Mňau, kam se poděly mé uši a má srst a čení a tlapky, všechno jediné, to není možné, vždyť je ze mě kočička, opravdová kočička, mňau. Splnilo se tvoje přání, jej, to bude koukat paní, co se stalo s pejsánkem. Snad tě čeká smetánka, ale možná též, že ne. Kdo ví, jak to dopadne? Je to sem. Pořád běžím a hledám místo, kde bych se schovala. Nožičky mám celé bolavé a v bříšku mi kručí hlady. Ráda bych se napila mlíčka a stočila se do teplého klubíčka. Mňau. Jenže já si žádný dárek nezasloužím. Byla jsem zlá, záviděla jsem pejskovi a snědla jsem mu jeho rybu a vánočku. Mňau. Než abych se přiznala, raději jsem utekla a vinu nechala na Kuňťovi. Moc mě to mrzí. Musím se vrátit domů, omluvit se mu a říct pravdu pánovi. Ale nejprve se trochu prospím. Provedla něco nepěkného. Já jsem se ztratil. Měl jsem být dnes poprvé s Mikulášem na díle hodným dětem dárečky. Moc jsem se těšil, tak jsem spěchal, tak jsem zabloudil. Víš co? Počkáme tady na něj. Já se stydím. Ráda bych vše napravila. Počkám tady s tebou. Vidím děti, tak to budeme na místě. Ale nám se ztratil čertík. A bez čertíka nemůže být nadílka. Pomůžete nám, milé děti, čertíka najít? Tak to je dobře, děkujem. Tak společně zkusíme zavolat čertíku. Čertíku. No musíte asi víc volat. Čertíku, nikde není, nemůžeme toho čertíka nikde najít. A tady je. Děkujeme děti za pomoc. A kde ty se schováváš? Ty umovniče, a koukám, že jsi to našel kamarádku. Potkal jsem jí tady, Mikuláši, čekáme na tebe. I vy jste mi povedená, dvojice. No, ale když už jsme všichni, tak můžeme začít s nadílkou. Ještě nemůžeme. Já a čertík se chceme omluvit za to, že jsme zlobili. No, dobrá. Ty vím, co jsi provedla. Budeš se muset omluvit Puntíkovi a pánovi.
A s tebou, ty umouněče, si to vyřídím sám. Odpustím to, Mikuláši. Oni si už budou pamatovat, jak se mají chovat. A určitě nic podobného neprovedou. Myslíš? Co říkáte, děti? Odpustíme jim? No já nevím. No když se tak pěkně přimlouváte, děti, tak vám odpouštím. Micinka se může vrátit domů a Čertík nám pomůže s Nadílkou. Děkujeme, Mikuláši. Děkujeme, děti. Tak. A já doufám, že jste si připravili pro nás nějakou hezkou písničku anebo básničku. A za to dostanete pěknou nadílku. No, my jsme měli pohádku natočen nebo nacvičenou už před 2 roky a teď jsme jenom tak oprášili, vyzkoušeli asi na 6 zkouškách a můžeme hrát. Tak se scházíme ve stejné sestavě jako před 2 rokama. Takže jediný, co těšíte se na děti? No tak na děti samozřejmě, jenom že jsou problémy s covidem. Nemůžou se děti tak projevovat jako dřív, musí na jeviště jít vždycky jedno dítě, před ní z básničku odejít. Nemůžou jako třeba přednášet hromadně, nemůžou dělat věci, které se dělaly dřív. No, dřív byla taková doba, že jste dokonce měli třeba 9 představení. Jak no to jsme měli. Vrace? Ne, letos máme jenom 2 představení. Dopoledne jsme hráli pro podniky a odpoledne pro veřejnost. Máte problém se zajištěním těchto nebeské delegace? Ne, to máme z vlastních zdrojů, ale letos jsme to ještě rozšířili o kočičku a o anděla. Máme teda všechno v pořádku a jsou ochotní s náma hrát. Představení se nemůže obejít bez návštěvy opravdického Mikuláše s čertem a rozdávání dárků. Pro děti je to velký zážitek. Na pódiu musí samozřejmě přednést básničku nebo zaspívat písničku. Teprve potom dostanou od Mikuláše dárek.